Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Red a vítejte u videa Kdo je pravej fanoušek? Protože já hodně často vidím v různých komunitách, ať už otaku nebo gaming komunita, případně jenom fanoušci Star Wars, Star Treku, Doktora Who a tak dále, Často vidím různý debaty končit tím, že ty si nečet tuhle tu knížku, komiks, neviděl tenhle seriál, neviděl tenhle konkrétní díl nebo sérii seriálu, jiný seriál, co se úplně zběžně vztahuje k těm filmům, takže nejsi pravej fanoušek, protože prostě odmítáš investovat hodiny a hodiny svýho času do toho, aby si prozkoumal úplně každý detail kolem téhle věci, která tě třeba ani až tak extrémně nezajímá, jenom máš rád tenhle jeden film nebo tak. Tak já tam chápete z toho tónu, kterým jsem mluvil, jak mi tenhle ten argument připadá trošku dost stupidní, nicméně chápu, odkud vychází, protože když jsem byl malej, tak jsem, no relativně byl mi asi 12, měl jsem přečtený knížky Pána prstenů, dokynčil nějak film a já jsem ten první film Pán prstenů nesnášel, protože vynechali moji oblíbenou část, vynechali tu část, kde Bilbo potká Toma Bombadila a je tam dědek Vrbák a tak dál. No a nechápal jsem, jak všichni tyhle ty falešní fanoušci Pána prstenů prostě můžou říkat, že je to úžasná adaptace, když ani nečetli knihy, jak kurva něco vědí o tom, jaká je to adaptace, že jo. Nicméně, když se nad tím tak zpětně zamyslím, byl jsem idiot. Nicméně, mělo to trošku svůj důvod, protože dřív, když jsem potkal člověka, co měl rád Pána prstenů, tak jsme spolu měli opravdu docela solidní nějakou konekci, měli jsme se o čem bavit, protože ty knížky nejsou úplně čtivý a logicky přitahujou určitou skupinu lidí zkrátka. Zatímco ty filmy, které byly fakt dobrý, koukatelný, měly solidní fázování, nádherný efekty, dobrý příběh logicky, tak přitahovaly spoustu lidí a najednou byli všichni fanoušci Pána prstenů a vyšla karetní hra Pán prstenů a znovu se vydaly knížky a tak dál a tak dál. A dohromady, když se na to jako podívám zpětně, tak to pro komunitu kolem Tolkiena byla dobrá věc, protože v těchhle z těch falešných fanoušcích, co měli rádi jenom film, se našli i lidi, co si přečetli knihu. Našli se v nich i lidi, co hráli různý deskové hry, které byly nějakým způsobem napojený na Pána prstenů a tak dál a tak dál. Čili dohromady ta komunita, která se sice zvětšila o spoustu debilů, co tomu tak úplně nerozumějí, se ale zvětšila i o spoustu lidí, kteří byli ochotní se dozvědět víc a chtěli se dozvědět víc a byli to zkrátka ty lidi, ke kterým kdyby se ty knížky nějakým způsobem dostaly, protože by byly, dejme tomu, populárnější, tak by byli fanoušci i před filmem, že jo? A tím pádem, přestože teda ta komunita logicky, když je větší, tak je v ní i víc lidí, se kterým asi nebudete rozumět, nebo případně přímo víc idiotů, tak i tak je to dobrá věc, protože je v ní zároveň i víc lidí, se kterýma si rozumíte a víc lidí objeví tu nějakou úžasnou věc, nějaký úžasný film, seriál, knížku, cokoliv, co máte rádi. A proto si myslím, že v zásadě pro každou komunitu je dobrý, když roste, přestože to tak nemusí úplně vypadat, pokud jste v ní byli od začátku, když jste všichni byli nejlepší kámoši, vás pět, co jste měli rádi, já nevím co, starý seriál Doctor Who nebo něco podobného. Tak zkrátka to, že komunita roste, znamená dobrý věci, dejme tomu i skrz to, že se bude prodávat víc různýho merče, který bude kvalitnější, takže si budete moct pořídit nějaký pěkný věci, které souvisejí s vaší oblíbenou knihou, seriálem, blablabla. Čili já jsem proto, aby ty komunity zkrátka rostly. A tím se dostáváme k tomu, kdo podle mě není pravej fanoušek. A je to jedině člověk, co ostatním lidem říká, že nejsou praví fanoušci a snaží se z téhle komunity vystrnadit. Protože upřímně, kdo je menší fanoušek, než člověk, co chce, aby tenhle ten film, no, ta věc, co má rád, zůstala jenom jemu a jeho nejlepším kámošům. To není pravej fanoušek. Člověk, co nechce, aby nějaká věc byla populární, aby si miliony, miliardy dalších lidí mohli tuhle tu věc užít, a člověk, co nechce ve své komunitě žádný nový lidi, to pro mě není pravej fanoušek. No, tím bych hádám uzavřel tohle video. Já chápu, že spoustě z vás se nelíbí, když někdo řekne, já jsem příliš fanoušek Star Wars, a potom se zeptá, kdo je Chewbacca. Já si z toho rval vlasy a podívejte, kolik mi jich zbylo, jo? Skoro žádný. Čili uznávám, že občas je to s těma lidma trošku složitý, ale věřím tomu, že když budete mít ten přístup, navrhnout jim nějaký věci, co by mohli zkouknout, přečíst, vysvětlit jim věci, co nevědí, poučit je o tom lore a tak dál,
tak to s tou komunitou jako takovou dotáhnete mnohem dál, než kdybyste jim jenom řekli, ty jsi pravý fanoušek, vypadni, odsuď, nemáš nárok bejt na tady Star Wars konu. Takže to by bylo, hádám všechno k tomuhle z tomu videu, už opravdu nemám co jiného říct. Jako nedá se dělat nic moc, každý může začít jenom u sebe, tak já můžu udělat video, třeba se na ně někdo podívá, třeba někdo uzná, že tadyhle to je opravdu lepší způsob, jak to řešit vevnitř v těch komunitách, no. Uvidíme. Každopádně můžete poslat tohle video všem kokotům, co vám řekli, že nejste dobrý fanoušci, aby mohli dát dislike a no, to by bylo hádám už opravdu všechno. Takže díky za sledování a někdy příště.